Ahoj děti, matýskou matematiku máme otevřenou na straně nadepsané 5, prázdný čtverec, začínáme prvním cvičením, jako vždy, no a čtete zadání. Tak ho přečtěte, prosím. Nakresli ovály, ale v každém tom oválu musí být kolik dráčků? Pět dráčků. Tak se podíváme na to, jak to vyřešil Matýsek. Vzal si červenou pastelku, uvědomil si, že v každém oválu musí být pět dráčků, tady má svoje draky, no a začal dávat dráčky do oválu. Takže. Tak, jeden ovál přepočítám, 1, 2, 3, 4, 5, ano, je to správně, 5, zase 1, 2, 3, 4, 5, také tady v tom oválu má pědráčku, jeden, dva, tři, čtyři, pět hráčů, 1, 2, 3, 4, 5, tady také 1, 2, 3, 4, 5, já to vždycky musím trošku zkontrolovat, 1, 2, 3, 4, 5. A ještě tady 1 2 3 4 5. Výborně. Tohle je řešení Matýska. No a vy máte tady tyhle ty dráčky. Takže já si vezmu. Já si vezmu pastelku nebo tušku No a udělám první ovál. A mám tam 5 1 2 3 4 5. Já si myslím, že tohle zvládnete sami, takže si přerušte video. No a zkusíme si potom porovnat svá řešení. Tak se puste do práce. Tak já ještě dodělám. Teďka už jste si to pustili, tady mám taky pět. No, jak to tady dám, těch pět dohromady? Tak je dám takhle pět. A tady, jak pak je udělám? Třeba takhle. Tak chlepět. A tak chlepět. A tak pět. To je moje řešení. Podívám se ještě tady na to řešení. To vypadá, že je ještě trošku jinak vyřešeno, než jsem měl. A že to máte že to máte vy vyřešeno? Taky ještě jinak. No, tak se podíváme do, za, do zadání. Nakresli ovály a v každém oválu pět dráčku. Máte v každém oválu pět dráčku? Tak to máte správně. Vaše řešení odpovídá zadání. Tak a ještě nakonec si tady podíváme na interaktivní cvičení. Tady vidím, kolik knih dvě přidáme k tomu dvojku. Tak, spočítejte draky. Ukažte mi číslici. Tady, výborně, tři draci. Trojka. Pět draků, pětka. Jeden drak, jednička. Stíháte? Tři, muchomůrky. Trojka. Jedna mrkev, jednička. Kolik je těch mrkví? A co si vyndám? Výborně, ještě, že jste mě to ukázali. Tak, zase dva draci. A ještě, no, tak co dáme? Co tam přesuneme? Jsou tam různé listy, ale všechny to jsou listy, takže jich je pět, takže jsme tam dali pětku. Ještě tady máme draky, čtyři draky a k nás chválí, protože jsme se zlepšili zase v počítání do pěti.